Zdravím vás v dnešním videu. Dnes se podíváme na kompilaci bugrů, ve které si ukážeme, co vše se děje při této práci. Po skončení tohoto videa se nezapomeňte podívat na top 10 nejadrenalinovějších turistických destinací na světě. Určitě stojí za shlédnutí. Odkaz najdete v popisku videa nebo na konci v kartě. Tak jdeme na to. Jako první tu máme kolegu Žakota, který nám ukáže, jak si zkrátit cestu, a to přímo po svahu. Každopádně úctíhodný kousek. Nevím, jak by se na to tvářil šéf. Dopadlo to ale dobře. To nemohu říct ale o dalším videu. Dva bagry bourají zeď. No a teď to přijde. Nechce se mi ani domýšlet, co se těm řidičům mohlo stát, protože pokud jste si všimli, letěly tu kameny a když je nezastavilo sklo, člověk pravděpodobně také ne. Tak tady pan Fero nám ukáže, jak se rovně sjíždí z nákladňáku. Ups, asi má trochu připito. Člověk by řekl banální věc, ale bohužel. Pomoci mu musí jiný bagr, který to podle mého také úplně moc nevyřešil. Zatlačit na návěs nákladňáku mi nepřijde moc fajn, ale vypadá to, že to zvládli, až na pár kosmetických vad. Dokážete si představit, že si takhle bagrujete a najednou jste trochu šikmo? No a co je nejhorší, co teď s tím? Špatný krok a letíš dolů. No, jako kdybych to neříkal, musí to sjíždět dolů. Ještě tu dojde k pár marným pokusům, kdy se řidič pokusí chytit bagr do vlastních rukou. Řekl bych, že dnešní sci-fi filmy mu dodávají odvahu, aby bagr udržel, a zjevně se mu to daří. Fascinuje mě tak klidnost ostatních, kdy řidič ze všech sil bagr drží a ostatní čekají, co bude. Vtipný pohled. Hlavně ten v tom hnědem, který si teď jistě říká, spadne, nespadne, ale jo, určitě spadne. Já to říkal, určitě spadne, místo toho, aby něco dělal. Tedy otázka je, jestli by bylo vůbec co udělat. Ale je aspoň pravdou, že myslet si, že ho udrží, není podle mě úplně správný odhad. Ale vejška to je pravda. Sledujete další vyložení bagru. Vidíte ten nákladák, jak má zvedlé přední kola? To už teď napovídá, že se určitě něco stane. Já to říkal. Ale pravděpodobně mohou pokračovat v práci. Zde máme podobný případ. Je zvláštní, že vykládají často u těchto srázů. Zde pro změnu úvody. Ale zde to vypadá, netopí se ten řidič? Tak to je blbá situace. Vypadá to ale asi, že ne, protože to všem ostatním je tak trochu jedno. Tady měl řidič trochu větší štěstí. Mít kabinu na druhé straně, tak je celá pod vodou. Vyložení bagru z návěsu je hlavně v těchto rozvojových zemích docela oříšek. Proč tam třeba nemají nájezdy? Mám pocit, že by jim to usnadnilo život. No i když v předešlém videu to také nedopadlo moc dobře, i když nájezdy byly. Dvě
Docela by mě zajímalo, na jakém povrchu je, protože mi neříkejte, že na asfaltu by mu to takto klouzalo. Docela štěstí, že to nedopadlo hůř. Zdá se, že je tam teplo, takže tam led nebude. To je mi trochu záhadou. Docela by mě zajímalo, co tam nahoře bagroval. Hloubka je to pořádná. Tále se ale točí. Řekl bych, že z něho už moc nezbylo. Jak byste z této situace dostali bagr vy? Nepřijde mi to úplně jako šetrné řešení, možná je to ale bohužel asi jako jediné. Tohle mi přijde dost zajímavé. Stačilo by o kousek více dozadu, nebo jen třeba blbě zpevněný terén a mohu říct, že je to docela hloubka. Další přeborník ve sjíždění svahu bagrem. Nevím, zda bych do něčeho takového vůbec šel. Přijde mi to dost nejistý. Představte si, že jste v tom bagru a nad váma ani nechci odhadovat, kolik tun zeminy a vy se jí snažíte strhnout. A přitom stojíte skoro pod tím. No, jak tohle může dopadnout? Vypadá to, že už tu nějaké zkušenosti jsou. U bagru je výhoda to, že motor mají vysoko, proto se z nich může stát částečně i skoro plavidlo. Trochu bych se bál sjet do té vody. Za prvé nejistota, že bych nevyjel, a za druhé, že tam utopím bagr za miliony, ale pravděpodobně už mají natrénováno. Vypadá to, že v jiných zemích je klasika sjíždět si svahy. Otázkou ale je, jak se dostanou pak nahoru. Byl bych pěkně napjatý sedět v tom bagru, jak to celé dopadne. Mají to ale zřejmě už nacvičené. Tak, tady je odpověď na mou otázku. Zpátky jedině takto. Tohle mi přijde dost nebezpečný. Je to asi takto. Pravděpodobně kutáte skálu, před vámi ji rozbíjíte zbíječkou a tvoříte tak místo pravděpodobně pro silnici. Jen ty otřesy by mohly uvolnit i trochu větší kousek kamene. Třeba celý kus, na kterém bagr stojí. A to nechceš. A na závěr ukázka toho, co dělat, když vám spadne pás. Prostě ho pomocí druhého bagru a dobrého nastavení navlíknete zpátky. Tak to je vše, děkuji za shlédnutí, doufám, že se líbilo, dejte like a odběr.
Mějte se krásně a já se těším zase v dalším videu.